Přes 12 miliard korun dluží velké zkrachovalé firmy Komerční bance, informuje o tom server Euro.cz. Banka přesnou sumu zveřejní až ve výroční zprávě za minulý rok, kterou právě dokončuje. Jedná se celkem o 34 probíhajících insolvenčních kauz, ve kterých Komerční banka vymáhá své pohledávky. Částka ale nezahrnuje dluhy pod 50 milionů korun, které mají výtěžnost jen okolo 20% a jsou pro banku nevýznamné. V posledním roce se objem vymáhaných pohledávek banky zvýšil téměř o 1,5 miliardy korun. Nové byty v Praze postavené developerskými společnostmi nejdou na odbyt. V hlavním městě je v současnosti bez majitele zhruba pětina všech dokončených bytů. Podle analýzy společnosti Ecospol jich je téměř 2,5 tisíce. Analýza dále uvádí, že v minulém roce došlo v Praze k poklesu prodejů bytů téměř o polovinu. Jedním z důvodů je údajně jejich vysoká cena. Výstavba totiž probíhala v době realitního boomu, kdy byly ceny stavebních prací nadhodnocené. Projekt prodloužení pražského metra linky A za téměř 19 miliard korun byl oficiálně zahájen. Na Evropské třídě dnes proběhlo slavnostní poklepání základního kamene. Na výstavbě se budou podílet společnosti Metroprojekt, Metrostav a Hochtief. Linka trasy A by měla být do 4 let prodloužena o 4 stanice. Trasa povede západním směrem přes Červený vrch, Veleslavín, Petřiny a Motol. V budoucnu by pak měla pokračovat přes Bílou horu až na ruzyňské letiště. Výkonná rada ODS jedná od 17 hodin o osudu Mirka Topolánka. Ten před časem předal veškeré své kompetence místopředsedovi Petru Nečasovi. Rada musí celý proces převedení vedoucí funkce v ODS Nečasovi potvrdit. Na místě máme také reportéra Václava Černohorského. Tak Václave, je už znám výsledek. Dobrý večer, tak ani zdaleka ne. Jak už si zmínil, tak to předání pravomocí ze strany Mirka Topolánka Petru Nečasovi je víceméně formalita. Projekty v hodnotě téměř 3 miliard korun mají vyřešit nedostatečnou kapacitu Národní knihovny. Jde o rekonstrukci pražského Klementína a dostavbu depozitářů v Hostivaři. Rekonstrukce Klementína po etapách vylepší nejprve technickou stránku historického komplexu. Pak vznikne klimatizovaný depozitář, další studovny, datové centrum a nové podzemní garáže. Veřejnou soutěž na projektové zpracování vyhrála akciová společnost Metroprojekt. Na jednotlivé stavební procesy budou vypisována další výběrová řízení.